Co všechno si koupím na thajské tržnici za 100 korun. První si dám křepelčí vajíčka za 10 kaček. Dávám hodnocení 8 z 10. To sojovkou. To spicy? No. Kuřecí bio organic stripsy. Jeden kus za 10 kaček. 7 z 10. 2 stripsy za 20. Následuje páreček v těstíčku za 10 korunek. To byl takový docela mid, takže dávám 6 z 10. Spicy. Jelikož byl fakt hodně spicy, musel jsem to zapít kokosem za 25 kaček. Dáme si nějakou prasárničku smažené sýrové koule. 4 kusy za 20. 8,5 z 10. Jdeme na sladký, protože to miluju. Kokosový puding s liči za 10. Hodnocení tak 6 z 10. Ušlo to. Koblížek naplněný pandanem a i když vypadal jedovatě, tak jsem na něj pak chodil každý den 9 z 10. A abych utratil i zbytek, beru ještě na hotel Sticky Rice. Ta je samozřejmě 10 z 10. Celkem jsem utratil 160 bátů, což je nějakých 106 korun. Pro více podobných videí nás nezapomeň sledovat.